Tak, a teď. Já jsem Tak a dneska tu máme další videjko. Dneska tu máme další speciální videjko. Ano, další z mé série speciálních videí, že jo, plně nejlepších videí, že jo. Pokud si to taky myslíte, já si to teda myslím, ale já jsem egoista, že jo. No, bohužel. Dneska tu budeme tančit Fortnite dance. Doufám, že se vám tohle videjko bude líbit, protože dneska tu máme Fortnite tančící challenge. Říkáte si, co to sakra je? Hele, co to sakra za zmelež ataku, jako, co jsi to zase vymyslel pro nás? Hele, je to úplně jednoduchý nedobrici, dneska tu budeme napodobovat Fortnite tanečky, ok? Určitě všichni znáte Fortnite hru, pokud ne, tak určitě se koukněte na nějakou hru, zkuste si zahrát nedobrici, anebo stačí se kouknout na tohle videjko a zjistíte, co to jsou vlastně za tanečky ve Fortniteu a tak dále. Prostě dneska to budeme napodobovat na různých místech venku, že jo? A bude to velká sena, takže doufám, že dám 10 z 10 tanců úplně skvělých, anebo 0 z 10. Uvidíte sami nedobrci, budete hlasovat dolů komentářů. Ještě předtím nezačneme, tak tady dejte strašně hodně lajku nedobrci, překvapte mi lajkem a určitě to tam zmáčkněte tam ten like nedobrci, až vidím, že máte rádi tuhle sérii. Když dáte nějaký obrovský počet lajků, tak bude i druhý díl nedobrci. Určitě těch denců ve Fortniteu existuje strašně moc nedobrci, takže já si myslím, že úplně vyzkoušíme snad úplně všechny ve Fortnite, ok? Ale musíte lajkovat a musíte sledovat tohle video, ok? Klidně už můžete sdílet a tak dále. Ještě dole v popisku je můj Instagram, Musical.ly, úplně všechno, co tam máte. Určitě klikněte dole v popisku, máte tam i můj merch krásný, ok? Tak jo, já si myslím, že můžeme začít a nebudeme zdržovat. Přesuneme se teda někde jinde, ok? Pojďte. Woo! Ojojoj, netopírci. Málem bych zapomněl, ještě napište tohle slovo dolů do komentářů a já vám dám srdíčka do dobrici. Takže určitě napište a všechno lepší, kápo. Čau, čau. Ok, jsem tady a jako pořádný dancer si musím dát tuhle krásnou dancerskou čepici, ok? Takovou taneční, ne čepici, ale že jo, šátek, taneční šátek si to musím dát pořádně, aby jsme zatančili nejlíp ty Fortnite tanečky. Takže jdeme na to, počkejte. Tak. Já si tu přiskřípl vlasy k tomu, to nesmím, že jo? Tak jo, a jdeme si teda zatančit ten první slibovaný taneček, ok? Budu tu víc tanečku, to se nebojte, ale teďko. Ty tu vyberu takovej easy, co určitě možná všichni znáte. Jdeme na to. Tenhle taneček se jmenuje Take the L, ok? Takový ten loser, co tak skáče. Uvidíte sami prostě, čekujte, jak to zvládnu a rozhodně hodnoťte do komentářů, ok? Ok, tenhle taneček jsem úplně v pohodě zvládl, si myslím, určitě, že jo? Že jo, určitě napište do komentářů, jak jsem to zvládl. Jdeme na druhý, pojďte. Ok, další taneček, co tady máme z Fortniteu, se jmenuje Best Mates, nebo Best Mates. Nevím, jak se to překládá, ale určitě to taky poznáte, nedobrci, ok? Takže čekujte. já jsem to spletl, ještě jednou, ok, já jsem to spletl. Tak. Doufám, že to vypadá aspoň trochu dobře, protože bych se totálně strapnil, ok? Další taneček, co tady máme, je The Robot. Tohle moc neumím, tohle si moc nevěřím u tohle tanečko, protože je trošičku těžší a už tam jsou trošičku těžší dance skilly. Takže já to aspoň zkusím na to brci a doufám, že se nebudete smát, protože já to fakt neumím, ok? Ale jdeme na to, ok? Jdeme na to. Já moc nevím, počkej. Prostě nějaký robot tam je, ok, nějaký robot tam je. Teď tu máme ještě něco těžšího než robota. Teď tu máme Electro Shuffle. Vůbec ten shuffle neumím, ok, co je právě na tomhle videu, ale snad se aspoň něco pokusím, ok, takže asi jdeme na to, není čas zdržovat, pojďte. Tak jo, myslím, že to dělá nějak, já se u toho budu dívat na video, snad to nevadí, ok? Počkejte, já na to musím přijít, ok, to půjde. Ty krása, to je těžký, jak to tam dává, oh my god, to jak mám dělat? Já vůbec nevím ještě s těma kroksama, ne? No, to bude super, ty kráso, pojď. No tak to vůbec, jako to vůbec, ještě jednou, já to se na to musím kouknout. Tak to ne, počkej, ještě jednou. Dobrý, já už na to kašlu, já už na to fakt kašlu. Tu máme spíše takovej emotikon, není to úplně den, jak tam ten týpek sype prostě tady potom
Salt B se to jmenuje, ok? Prostě Salt B, tady to uvidíte to videjko. A schválně si to zvládnu, ok? Schválně si to zvládnu. Počkejte, já to dám trošku dál asi tak. Tak dám to trošku dál, abyste to viděli a takhle budu sypat něco, ok? Takže počkejte, fuku, až to vidíte. Tak budu sypat šerk, ok, až to vidíte, dobře? Takže jdeme na to, ok? Takže. To asi nejde, počkejte, fuku, ještě. Dobrý, ne? Dobrý. Počkejte ještě trošku. Jak to tam dělá? Počkejte, tak. Tak on se tak připravil, ten týpek. Kdo je frajer? Já, brácho? Já? Jo! Ok, další den co máme jakoby jednoduchý, i když trošičku možná těžký pro některé. Pro mě to je jednoduchý, ale pro vás možná to bude těžší. Zkuste si to se mnou nevybrit si. Ještě prostě ty denci to tady dělám. Zkuste si to se mnou, všechny ty denci a zkuste, jak vám to půjde, ok? Možná to někdo umí úplně 100%, ale já se teprve učím, teď jsem poprvé si tančil tyhle Fortnite tanečky, ok? Takže jo, teďkom zkusíme teda dance s názvem Flapper. Jmenuje se FL a PPR, nebo nějak tak se to píše, ok? Takový starý, víte co, takový starý na svý. Pojďte na to, ok? Tak jo. Ne, počkej, tak. Ne, nějak takhle podobně, zkusím to ještě jednou. Zkusím to do té tanečky, ukažte, já se ještě jednou kouknu. Jo, nějak takhle prostě, zvládl jsem to, ale ještě jednou, musí to mít 100%, takže počkejte. Jo, to bylo ono, ty brci. To bylo mega, teď jsem to fakt zandal. Teďkom to mám taneček s názvem Ride the Pony, určitě to znáte, myslím, že to je i trošičku copyright Gangnam Style, určitě všichni znáte Gangnam Style, protože Gangnam Style proběhlo celý svět, takže určitě znáte takový ten den. Takže to tady zatančíme, ok, a jestli ho umíte i vy z Gangnam Style, nebo Ride the Pony, to je jedno, prostě z Fortniteu, nebo od toho Psy, nebo jak se jmenuje ten interpret, co pívá to Gangnam Style, ok, jdeme si to prostě zkusit a uvidíme, jak to vypadá, vypadá to hodně hustě ten taneček. Dobrý, už nemůžu prostě, easy. Ok, máme tu další taneček a u tohle tanečku budu muset mít zaplay mobil a dívat se na to, jak to tancuje, protože tohle je vážně hard, ok, protože to je ten nejzákladnější taneček ve Fortnite, ok. Tenhle taneček se teda jmenuje Turk Dance, ok, Turk Dance, takže si ho hnedka spustíme schválně, co to bude, ok, jsem si dost zvědavej, jak to vykutíme, jo. Tak nějak? Počkej, ještě jednou, to bylo slabý, ještě jednou. No, skoro. Dobrý, končím, podobný to je, ne? Gun show, ok, je to prostě to ukazování svalů prostě. Možná to někdo má, možná ne, je to takový neznámý spíš emote, já jsem třeba ještě nikdy neviděl ten emote, ale jdeme si ho ukázat, ok, takže prostě úplně normálně, easy, svezete tu nohu a... Úplně ukážete ty svaly, které já ovšem nemám, že jo, ale ukázat je můžete. Ok, jo, takhle, ten emote, takhle, počkej. Gun show, brácho, ty vole. Já jsem normálně Rambo. Guys, teďko tu máme těžkej, ale jednoduše zvládnutelný tanec Dworm, ok? Dworm, znáte to? Znáte to, teď to poznáte, ok? Takže jo. To není dobrý nápad. Au. Ještě jednou, ok? Tak, a teď. Dost. Tohle je těžký, tohle je vážně těžký, hele. Fuj. Je čas na Fresh Dance. Ok, dobrý, to bylo trošku přesný, ok? Konečně, taneček, nad který jsem tohle videjko čekal, ok? Tak jen dobrý, to bylo pro dnešní video úplně všechno. Já jsem z tohohle videa, z těchhle tanečků, strašně vyčerpaný, spocený a asi si jdu lehnout, takže nezapomeňte dát like, překvapte mě co nejvíce lajkama tady dokážete a doufám, že jste si zatančili se mnou na dobrý, ok? Ok, jestli bude hodně lajků, natočím druhý díl, je to mega, mě to baví. Doufám, že i vás. A napište tohle do komentářů a já už fakt jdu. Účet prosím, nezapomeňte dát like, protože kdyby ten obzíjete. Účet prosím, ahoj už.
Já na ní neudržím tu kameru.